Dobrý den, vítejte u dnešního pořadu Transparentní zlomnice. Dneska si povíme něco o vyhotovení zápisu ze zasedání zastupitelstva. Možná si říkáte, proč se budeme bavit o takové banalitě. Ale dělá to velký problém. Například, a to i přesto, že ověřovatelé jsou zastupitelé nově ohodnocení trojnásobnou odměnou, se do zápisu dostanou takové blbosti, jakože veřejné osvětlení ve Vyšínku dáme pod zem. Samozřejmě, starosta měla mysli vedení kabelů, ale v zápise je zmínka o veřejném osvětlení a nikoli kabelech. Dobrá, možná tisková chyba, možná úsměvná věc, to je drobnost. Pojďme se podívat na věc zásadnější. Při hlasování o usnesení číslo 244 o odprodeji domu je v zápise uvedeno, že pro hlasovalo 8 zastupitelů, proti 3 a také, že paní Dornicová nehlasovala. To ale není pravda. Paní Dornicová hlasovala a hlasovala pro. Je to slyšitelné v audiozáznamu. A navíc proti jsme byli 4. Jelikož nás na zastupitelstvu bylo 12, je jasné, že musela hlasovat pro. Proč jsou v zápise takovéhle lži? Těžko říct. Pojďme si to poslechnout. 8. Dalším a neméně podstatnou informací je například to, že v zápise chybí vyjádření starosty o prodeji bytů. Jistě si pamatujete, jak byty budou prodávány nájemníkům. Možná měl starosta na mysli předsedu družstva, ale jakého? Poslouchejte jeho vyjádření. Ostatní bytový fond byl nabízen takzvanému velkému bytovému družstvu. Má k dispozici informaci, že původní zájemce si domy prohlédl a učinil závěr, že nehodlá privatizovat číslo popisné jednotlivý zámek a na ostatní domy, že bude požadovat snížení kupní ceny. Takže takovýmhle způsobem se nám ta zlonická transparentnost smrskává od N do O. Že udělat správně zápis ze zasedání zastupitelstva je pro současné vedení obce velký problém. A to je v podstatě základ, na kterém se staví. Schválili jsme si transparentní účet před 3 roky. Myslíte, že je dnes ve formě, ve které by měl být? Není. Vy se sice z transparentního účtu zveřejněného na stránkách dočtete, kdo a kdy zaplatil za vodu, ale nedočtete se, jaké peníze byly odeslány jaké firmě. A to je trochu divné, ne? A myslím si, že třeba audiozáznam ze zastupitelstva, třeba jenom pomocí nahrávky v mobilním telefonu, může být jednoduše zveřejněná, případně uložena u městy se, aby si kdokoliv mohl poslechnout, minimálně zapisovatel, ten, kdo vytváří zápis, ověřovatele, aby se jednoduše předešlo těmto problémům, které mohou vzniknout ze špatně vyhotoveného zápisu. A jaký je na to váš názor? Pište mi do komentářů. Díky a hezký den.